Dobrý den, v minulém videu jsme se spolu dívali na 3 věci, které jsem se naučil během své 7leté zkušenosti s investováním. A bavil jsem se zejména o finančních trzích, o pohybech ceny akcie, dejme tomu. A v tomto videu se vrátím k tomuto tématu, tedy ke 3 věcem, které jsem se naučil, ale podívám se na ohodnocení společnosti, tedy na fundamentální analýzu, na snahu o to určit vnitřní hodnotu akcie, férovou hodnotu akcie, férovou cenu akcie. Tedy budeme se bavit o fundamentální analýze, což možná bude zajímavější pro hodnotově založené diváky. Pojďme tedy na to. První bod je nepoužívat Excel. Já to vysvětlím, tedy nepoužívat nějaké složité tabulky. Taková ta běžná tabulka je tabulka diskontovaného cashflow. Pravděpodobně, pokud se zajímáte o akcie, tak jste někdy nějakou takovou tabulku viděli. Tady můžeme vidět příklad, kdy mám jednotlivé roky, zejména do budoucnosti, mám predikci příjmu, predikci nákladů, tedy predikci marží a také predikci volného cashflow a poté diskontuji to volné cashflow v budoucnosti a sečtu ho a to je má suma diskontovaného cashflow, které poté porovnám s tržní kapitalizací té dané akcie, té dané společnosti. A tady proč je toto špatně? Já neříkám, že to je špatně a dokonce si myslím, že na začátku naší investiční kariéry je velmi užitečné si pár takových tabulek vytvořit, protože je to velmi užitečný rámec, jak přemýšlet o ohodnocení akcie. Protože my se snažíme dívat na investici do akcí z pohledu vlastníka, anebo minoritního vlastníka. Tedy mě zajímá to budoucí volné cashflow, ta volná hotovost, kterou ta společnost vygeneruje, protože to je to, co si budu moct nakonec užít jako vlastník. Když mám nějaký biznis, tak mě zajímá, kolik vygeneruje hotovosti, kterou budu moct použít buď na expanzi toho biznesu, nebo na zvýšení mého podílu v rámci toho biznesu, anebo tu hotovost vyvedu ven z toho podniku a použiji na nějaké své účely. Ten problém tady s tím tabulkovým případem metody diskontovaného cashflow je, že je velmi těžké odhadnout, jaká bude budoucnost. A pokud si s tím budete chvilku hrát, tak vám vyjdou velmi odlišné výsledky, pokud budete například předpokládat míru růstu příjmu 5% versus 15%. Poté vám vyjdou velmi rozdílné hodnoty na konci. A tady tato metoda velmi závisí na tom, co si myslíme o budoucnosti. A my se nesnažíme si příliš myslet o budoucnosti, jako defenzivní, konzervativní hodnotoví investoři, my se snažíme najít bezpečnostní polštář. A k tomu se dostanu v druhém bodu. Tedy důležité je tuto metodu znát, Warren Buffett tuto metodu zná, ale nenutně explicitně používat. Warren Buffett nikdy nepoužívá takovou tabulku, že by si vytvořil pro úvahu o nákupu nebo investici do dané společnosti. Tedy esenciální je ta intuice za tou metodou. A pokud mám intuici, tak ta intuice mě možná nutí být konzervativní v porovnání s tím, že bych měl jako tabulku a teďka si řeknu, tak tabulka, je tam spousta čísel, tak to musí být přesné a budu se podle toho řídit. To může být spíše iluze přesnosti. Abych uvedl nějaký příklad, například já jsem za ten poslední rok jedna z analyzovaných akcí byl ECN Capital. ECN Capital je kanadská společnost, která dělá zejména origination of mortgages, tedy vydávají hypotéky ve Spojených státech. Tedy pokud si někdo chce koupit dům, v tomto případě montovaný dům, tak samozřejmě zajde k nějakému poskytovateli, dodavateli těchto domů a zároveň ten člověk typicky potřebuje hypotéku, tedy ECN Capital skrze svou dceřinou společnost Triad má přístup tady k tomu zákazníkovi, oni vydají tu hypotéku a poté tu hypotéku prodají například nějaké finanční instituci, například pojišťovně, která ji chce držet ve své rozvaze, protože hypotéka z pohledu toho držitele, ne toho dlužníka, ale z pohledu toho držitele je aktivum, které přináší
cash flow. Stejně jako vlastnictví společnosti přináší nějaké budoucí cash flow. A tady ten autor, Bismarck, je možná jeden z nejlepších autorů na Value Investors Club, což je poměrně kvalitní stránka pro sbírání nějakých investičních myšlenek. A on tam má velmi detailní analýzu té společnosti a zároveň má takovou gigantickou tabulku, kde jako všechno napočítal. A zároveň můžeme už nyní říct zpětně, že totálně netrefil ta čísla toho následujícího roku, protože, jak můžeme vidět, taková možná plíživá recese, růst úrokových sazeb, samozřejmě ten biznis je velmi citlivý na růst úrokových sazeb, protože to sníží poptávku po hypotékách a tak dále. Tedy to je možná dobrá ilustrace, že kdyby si to někdo přečetl, tak si řekne, no, tak tady je to přesně napočítané a ve skutečnosti je možná důležitější zvážit, jaké ty faktory jsou esenciální pro hodnocení toho biznesu. Já nevím, jak tato investice dopadne. Ta akcie je níž téměř o 50% v porovnání s datem této původní analýzy. Já jsem udělal svou analýzu na portál a nakonec jsem neinvestoval, protože se mi to nezdálo atraktivní. Neměl jsem takovou jistotu v té dané investici a nakonec uvidíme, jak to dopadne. Společnost vyhlásila strategickou revizi, možná se snahou prodat část nebo celý ten biznis. Tady uvidíme, jakou hodnotu z toho získají v budoucnosti. Druhý bod je, to, co jsem se naučil, je používat různé pohledy, používat různé metriky pro ohodnocení akcie. Typicky na začátku možná většina z nás začíná s PE poměrem, který tak jako zjednodušuje ten pohled na tu danou akci. PE poměr ukazuje, za jak dlouho se mi ta investice vrátí zpět, tedy poměr ceny a toho vygenerovaného zisku. Je to velmi zjednodušující pohled a spíše nám říká nějakou intuici. Když řeknu PE poměr 5, tak to znamená, nebo indikuje akci, která vypadá levně. Když řeknu PE poměr 50, tak to indikuje akci, která vypadá draze. Ona ještě nemusí být drahá, ale vypadá draze. A během té své 7leté investiční kariéry, nyní jsem v 8. roce, jsem se naučil postupně do toho přidávat další ukazatele, jednak ty kvantitativní, například se dívat na tržby, kolik platím za jednotku tržeb, jaké jsou marže, jaký je vývoj marží. Protože se může stát, že za poslední rok ty marže byly nadměrně vysoké a tedy PE poměr vypadá nízko, tedy příznivě a přesto ta akcie je drahá, protože v budoucnosti je velká pravděpodobnost, že ty marže budou nižší. Když marže klesne z 10% na 5%, tak to může znamenat, že ta cena akcie klesne na polovinu. Tedy daleko víc věcí, které je třeba si ohlídat v té analýze té akcie. A ono je to takový přirozený vývoj investora. Podobně jako, dejme tomu, že si chci koupit auto, já vždycky nakupuji ojeté auto. I kdybych měl 100 milionů na účtu, tak si jdu koupit ojeté auto. Pro mě osobně ideálně, dejme tomu 3-4 roky staré auto. A když jdu jako amatér si kupovat auto, tak jsem zahlcený tím, co musím zkontrolovat, na co se musím podívat. Není v mých schopnostech prohlédnout si vše, já se můžu snažit zaměřit se na něco a pohlídat si něco, ale nakonec budu zahlcený tím vším, co se děje okolo, protože na to prostředí nejsem zvyklý na to nakupovat auta, protože možná se to děje jenom jednou za 5, za 10 let, kdy tuto aktivitu dělám. Ale kdybych to dělal pravidelně, tak se v tom samozřejmě zlepším a naučím se dívat na spoustu různých věcí a udělat nějaký komplexní pohled, komplexní analýzu toho vozidla, na základě které se pak můžu rozhodnout. Tedy podle mě je to podobné také v ostatních oblastech našeho snažení, našich aktivit. Tedy snažím se používat různé pohledy na tu stejnou věc a snažím se podívat na to, jestli mi ty různé pohledy dávají přibližně stejný obrázek. A třetí bod, který chci zmínit, je motivace managementu nebo kompenzace managementu. Warren Buffett hodněkrát prohlásil, že věří v sílu pobídek. Power of incentives. Tedy jaký je ten incentiv, jaká je ta pobídka managementu. Protože je velká šance, že podle toho, jaká je pobídka,
motivace, tak podle toho se ten management bude chovat, podle toho se ten ředitel bude chovat. A zejména možná u těch menších společností, ale ono to platí u všech společností, je ten management velmi důležitý. Tedy podívat se na výše a druh kompenzace, tedy jaký bere plat, jaké má bonusy, kolik dostává formou akcí. Já už mám takovou intuici, že například u těch menších společností, bavím se o microcap, small cap, ty platy jsou většinou 300 tisíc až 700 tisíc dolarů pro ředitele, trochu nižší pro finančního ředitele, možná podle toho, jaký typ biznisu to je. Jsou typy biznisu, kde ten finanční ředitel je velmi důležitý, jsou typy biznisu, kde až zas tak důležitý není. A mám takovou nějakou intuici, co bych chtěl asi vidět. Samozřejmě odměny formou akcí. Zda ta společnost nebo board of directors udílí ty akcie jen tak, jako odměnu managementu, ať už je výkonnost jakákoliv, tady máte část kompenzace formou akcí, anebo má nějaké balíčky na základě ceny té akcie. Když ta cena akcie bude X, tak dostanete nějaké odměny nebo nějaké nedostanete. To může být plus, ale může to být i minus, protože když je to příliš v té kompenzaci, tak management se může soustředit příliš na vyšponování té ceny akcie nahoru, což může být detrimentální pro nějaké budování dlouhodobé hodnoty. Opce, ano, ne. Když ten manažer dostává opce, tak to vypadá jako, že jeho zájmy jsou sladěné s akcionáři, zároveň opce znamená, že budu profitovat v případě pozitivního výsledku, ale neriskuji ztrátu, protože opce je jenom možnost. Zatímco akcionář má ten kapitálový risk, nese to kapitálové riziko, na rozdíl od toho držitele opce, což se dá vidět v zásadě jenom jako příležitost. Tedy není to přímočaré, že bych udělal nějaký mechanistický postup, ale jde o to se nad tím zamyslet. Například já jsem tu dříve mluvil o Last Minute, to je společnost, kterou stále vlastním, a atraktivní tam bylo, že ta akcie byla níž než 30 švýcarských franků a management dostával odměny formou akcí pouze v případě, že cena akcie překročila, v té době to bylo 35 nebo 40 švýcarských franků a poté 60 švýcarských franků. Tedy management byl do velké míry motivován pracovat pro akcionáře a zároveň jsem měl tu jistotu, že dokud ta cena akcie nebude na této hladině, tak nebude docházet k emisi dalších akcí. Aspoň tady v rámci této kompenzace. Tedy to je něco, co může být jako plus. V rámci těch menších společností často narážím na podniky, které jsou owner-operator, tedy vlastník, často zakladatel, stále řídí tu společnost a má například 7% podíl nebo 15% podíl na té společnosti a to je obvykle atraktivní konstelace, kdy většina jeho majetku je v tom biznesu. On je tak motivovaný kultivovat ten biznis dlouhodobě, protože je zakladatel, vlastník, možná, že už tam je 20 let a tak dále. Tedy to bývají obecně příznivé situace v porovnání, když je tam ten management, jakoby profesionální management a dostává pouze vysoké mzdy. Něco takového. A tím třetím bodem jsme se dostali spíše do té kvalitativní části. Podle mě je to taková opět přirozená evoluce. Na začátku většina z nás začíná kvantitativně. I když někteří začínají kvalitativně, tak možná většina začíná kvantitativně. Tedy díváme se na ty čísla. Ale ty čísla jsou pouze relativně malá část té analýzy. Protože ta historická čísla vidí každý, nebo můžu předpokládat, že je vidí každý, i když to tak ve skutečnosti není u některých přehlížených akcí. A poté mě zajímají předpoklady o budoucnosti. Já nechci mít příliš mnoho předpokladů o budoucnosti, protože co já vím, co se stane v budoucnosti. A tak jsou velmi důležité ty kvalitativní předpoklady, tedy kvalita toho biznesu, kvalita managementu, konkurenční výhoda, nějaké příležitosti, expanze, zaměření na akcionáře. A to se podle mě člověk přirozeně učí s postupujícím časem, protože je to možná třeba daleko víc nacítit než ta čísla. Je třeba získat celkem solidní přehled na tom, co se obecně odehrává, jaké jsou úskalí, co je preferováno a tak
dále. To by bylo v zásadě vše. Já budu velmi rád, když budete v komentářích sdílet své vlastní poznatky, co jste se naučili během vašeho investování, jaké poznatky jste získali. A chci zopakovat, že od 1.1.2024 budu zvyšovat cenu za členství na portálu z 6 000 včetně DPH na 8 000 včetně DPH, to je tedy ta cena. V korunách samozřejmě k tomu bude i odpovídající cena. V eurech možno platit v eurech a ti, kteří budou členy do konce tohoto roku, tak v následujícím roce, pokud budete dále chtít pokračovat, přijde obnovení členství a to členství bude za stejnou cenu jako v tomto roce. Tedy nebudete podléhat zvýšení ceny, které proběhne od 1.1.2024. Odkaz na portály v popisu videa níže. Já vám velmi děkuji za pozornost a těším se na vás příště.